Čau lidi, tady Vráťa z Česka, zdravím vás u dnešního videa, který bude takovou malou rekapitulací. Kterém vás provedu svojí rodnou vesnicí. Čau lidi, tady Vráťa z Českých Budějovic, zdravím vás u dalšího dílu videí z cyklu Vráťa s rodinou na cestách. Čau lidi, tady Vráťa z Polska, zdravím vás u dnešního videa. My se s Pájou jsme se vydali ještě s ostatníma do Polska na výlet za nákupama. Čau lidi, tady Vráťa z Jordánska, zdravím vás u dnešního videa a přiznám se vám, že když jsem se dozvěděl, že pojedeme na dovolenou, dovolený do Jordánska, jsem neviděl, že tady bude jak dopravíte. Čau lidi, tady Vráťa z Jordánska, zdravím vás z jordánské Petry, soutěsky, je to takové skalní město. Čau lidi, tady Vráťa z Jordánska ještě, stále z Jordánska. Dneska vás vítám u videa, který bude od mrtvého moře. Zeď nášku nejžidovštější nebo nejposvátnější místo pro židy. Čau lidi, tady Vráťa z Moravy, zdravím vám z toho teplého moravského léta. Je sice 5 hodin ráno, musel jsem si malinko přistat, už jsem něco podělal. Čau lidi, tady Vráťa z Nitry s Petrem. Čau lidi, tady Vráťa ze Slovenska, zdravím vás u dnešního videa. A především bych chtěl pozdravit Slováky, protože jsem já ještě asi nezdravil ze Slovenska. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Tak tohle byla taková ještě malá rekapitulace, aby jsme si připomněli, kde všude jsme společně byli, co jsme navštívili. Byla to zajímavý dovolená. Spoustu z vás jsme taky měli možnost poznat, což za to jsem rád. Vždycky je to dobrý vědět, kdo se dívá. Vy na mě vidíte, já na vás tolik ne. Tak jsem byl rád, že jsem měl možnost. Ta dovolená byla trošku hektická, by se dalo říct, ale když si člověk chce něco užít, tak musí tu pohodlnost překonat, někdy i tu únavu a vyrazit. Určitě jsem rád za to, že všecko tohle jsme stihli. Ať jsem byl, kde jsem byl, všude se mi líbilo, protože záleží vždycky jenom na nás, jaký si to uděláme, takový to máme, to je prostě, tak to prostě je. A nemá cenu někde nad něčím bědovat nebo hudrovat. Některé věci, musím přiznat, nás překvapily, to určitě jo. Ale co, máme zážitky, máme jich plno. Doufám, že i vy jste si udělali spoustu zážitků a že jste si to s náma užili. A teď už se budu jenom těšit na další dobrodružství z Austrálie a možná třeba i od někud jinud, protože jsem si všimnul, že vás baví i videa nejenom z Austrálie vás zajímá, že to je taková exotika. No a rád bych vám poděkoval za všechny ty nádherné okamžiky, které jsme spolu měli možnost prožít a za ty lajky, komentáře, za všechno vám moc děkuju, je to od vás úžasná podpora. Pár kilo navíc, myslím, jsem se vážil teďko asi 7 kilo, takže něco přes kilo za týden navíc živý váhy, proto mě asi i ty kolena trošku se ozývají. No až se vrátíme domů, už teď vím, že na mě čeká hned druhý den, budu muset jít do práce něco dělat, takže těch dobrodružství a zážitků bude zase hromada. Takže prozatím díky moc, mějte se krásně a příště na viděnou. Já jsem chemický člověk, víš? A ještě jsme si udělali krátký výlet do Šluknovského výběžku, kde se nám takhle tyhle ty chalupy, ty roubenky líbí, tak jsem vám to natočil. Tady vlaječka česká, hrnečky na plotě. Je to takový romantický. V létě, v zimě, když napadne sníh, je to romantický na video, na fotkách, ale žijí tam, v tom sněhu se prodírat. No nic, dobrý. Trošku toho lesa českého. Tenhle ještě není tak poškozený kůrovcem.
Takovýhle ty výhledy do krajiny. Hned jsme využili možnosti si udělat přestávku, lavička pěkně, koukat tadyhle do stromu. My jsme si to Českou republiku krásně užili. Se vším všudy. Jídlo, pití, krajina. Tohle je nový Bičov. To jsem si projížděli jen tak. Najednou koukáme na náměstí. Takový pěkný náměstí. No tak jsem si říkal, kurňa, musím zastavit. Trošku to natočit. Nikdy jsem tam nebyl. My jsme zabloudili. Takhle, ano, zabloudili jsme. To novýho Bičova, aby jsme viděli, jak vlastně vypadá takový město. Náš cíl byl Chlumec nad Cidlinou. Tak jsme tam zaskočili podívat se na zámek. Oni ho tam opravujou. Ale je tak krásný zámek, takhle zvenku. Asi bohatý to bylo. No a teďko tenhle těma už tady začíná být vlastně podzim, posekaný. Na návštěvě ještě poslední okamžik, co jsme navštěvovali. A po cestě mezi poli jsme viděli tadyhle tu posed. Museli jsme prohlédnout. Pája neví, co to je, tak jsme mu to museli ukázat. Mamka odvážná, prošla i kopřivama, teď to pálí. Mrknou do posedu. Na posedu. No jo, fotečky, videa. Ale pak naříkala, jak se popadla. No a Pája ještě, že jo, vlastně, když už jsme tady v těch Čechách, tak ještě využijeme tu možnost. Udělala jsem mu bradavice na koleni. Léčil to sám, dostal rybičku, nůž. Tak si to chtěl vyříct, no tak to kus říkal, já jsem si to vyříz. Ale samozřejmě na ten povrch. Tak jsme zašli ještě k lékaři, aby mu to odborně ošetřili. Byl hrdina a prej to nebolelo, jenom když ho píchli. A jinak pohoda prej. Hrdina. A jako správný voják, tady jo, vidíte, už je ošetřený. Tak to teďko musí ještě rekonvalescence. Našel masku a helmu na půdě, k tomu vzduchovku to. A nějakou ještě torničku. Tak si musel zapouzovat. Výborný. Jsem rád, že se mi ty rajčata stihnul v Česku. No a ještě to je dárky od fanoušku, jídlo, který dostali jsme, a alkohol. Se nemůže dovíst. Alkohol 2,25 litru na osobu můžeš přivízt, osobu starší 18 let. Jídlo vůbec nemůžeš přivízt. No tak to ještě teďko rychle doochutnáváme, dojídáme a vychutnáváme si to. Všem děkujeme za vaše krásné dárky. Tak tohle je realita českého léta. Z 35 stupňů na nějakých 12 pm pár hodin. Pro některý určitě úžasný, že si konečně řeknou, konečně se ochladilo, budeme mít, že se ulevilo v dýchání, ale myslím si, u nás třeba je to, máme tepleji, ale ne takovýhle výrazný kolísavý teploty. Máme to standardně pomalu rostoucí a nebo klesající a drží se to tak nějak stejně. A já už jsem asi rozmazlenou tou teplotou, takže teďko už jsem musel nasadit klasický zimní oblečení, abych nezmrz. A myslím si, že je na čase, nebo že je dobře, že už odjíždíme. Už to teplo a zima nedělá dobře.